zdrželo se 8, pro 11. Na svém posledním zasedání schválili vsetínští zastupitelé rozpočet města na rok 2019. Jeho výsledná podoba počítá se schodkem. Rozpočtované příjmy jsou ve výši 670 milionů korun, rozpočtované výdaje 828 milionů korun, z čehož vyplývá schodek hospodaření ve výši 158 milionů korun. Schodek rozpočtu je směřován do investic a město jej bude financovat z několika zdrojů. Použije na něj i část úspor. Jednak počítáme s 83 miliony korun z přebytku hospodaření a potom s úvěrem ve výši 75 milionů korun. Více jak 150 milionový schodek rozpočtu si vyžádají hlavně investice do oprav budov a infrastruktury města. Ta investice do infrastruktury města je něco kolem 200 milionů korun a něco přes 100 milionů korun by mělo putovat do objektu našich škol. Tím ale investice města v příštím roce zdaleka nekončí. Výkupy pozemků pro nádraží, je tam projektová dokumentace toho přednádražního prostoru, projektová dokumentace za nádražního prostoru, je tam oprava lázní, realizace opravy technologie lázní, rekonstrukce zimního stadionu, dokončení podzemního parkoviště před nádražím. Rozpočet schvalují také někteří zastupitelé. Vzhledem k tomu, jaké město čekají úkoly v budoucím období, tak si myslím, že ten rozpočet je velmi dobře sestaven, hlavně reflektuje na potřebné investice, počítá taky se získáváním prostředků, to znamená mimo rozpočtových zdrojů a hlavně zohledňuje i potřebu realizace přípravných prací v oblasti nádraží a to si myslím, že pro Vsetín je v tuto chvíli prioritou. Při diskuzi o podobě rozpočtu se mluvilo také o navýšení peněz pro kulturu a někteří zastupitelé chtěli vyrovnaný rozpočet. Cesta úvěru je v tuhle chvíli pro město výhodná, jednak ty úvěry pořád ještě jsou relativně levné a za druhé, pokud chceme něco ve městě změnit a něco udělat, tak to není možné udělat to, že si město na to našetří, protože to nám zestárne spoustu dalších věcí a nebudeme potom schopni opravit téměř nic.